Hezký večer, milí přátelé, začíná Showtime, tak se pojďte s námi trochu odreagovat. A začneme rovnou Mahulenou Bočanovou, která dnes slaví půlkulaté narozeniny. Zajeli jsme jí popřát všechno nejlepší a zeptat se, jak se tento den užívá. Televize Prima zahájila natáčení nové zábavné show Můj muž to dokáže, kde v roli soutěžících budou slavné české a slovenské dvojice. Těšit se můžete i na novou moderátorskou dvojici Adélu Gondíkovou a Ondřeje Urbana. Teď tu pro vás mám jeden tip na dnešní večer. Hned po Showtimeu můžete pokračovat v zábavě s pořadem Máme rádi Česko. Tentokrát to bude přehlídka Síly a krásy. Uvidíme, jestli i Vědomostí. Důmyslně vystavěná komedie Nikdy není pozdě je jako stvořená pro známou hereckou a dosud jen filmovou dvojici Janu Paulovou a Václava Vidru. Divadlo Kalich se díky nim ve včerejší premiéře otřásalo smíchy. Hrát se bude nejen v Kamenném divadle, ale i na letní scéně v rámci Hvězdného léta pod Žižkovskou věží. Tak se na to pojďme společně naladit. Odreagování v podobě kultury není nikdy dost, ale ať už se dnes večer rozhodnete pro cokoliv, tak ať vás hlavně neopouští úsměv. My se na vás Showtimem budeme těšit opět zítra. Hezký večer.